Hokejový trénink ve virtuální realitě. To není fantazie, ale zanedlouho skutečnost. Jak by měl takový trénink pomáhat v celkové přípravě mladého hokejisty, zkouší odborníci na Fakultě tělesné výchovy a sportu. To, co je vidět na televizi tamhle, tak to máš vlastně v podobě virtuální reality, to znamená 360 stupňového obrazu okolo sebe. My to vidíme placatě, on to vidí teda v plnohodnotném věmu se zvukem, s tou scénou, která se mění podle toho, jak se chová on, takže když půjde blíž k nám, tak samozřejmě se mu změní perspektiva. A vidíme, že má v ruce hokejku, která je jinak ve formě 3D modelu, jednak jedný namapovaná do toho, do té virtuální reality. Má na sobě speciální senzor a ještě speciální zařízení, který dává i haptický feedback do té hokejky, takže ve chvíli, kdy on se potká s pukem, tak cítí vibraci v té hokejce, aby věděl, že teda k nějaký kolizi tam vlastně došlo. No a to, co momentálně dělá, je jednoduché cvičení pro, řeknu, čtvrtou, pátou třídu. Teď se nám zrovna ukázalo tadyhle vyhodnocení. To, co jsme viděli, je triviální cvičení. Teď, jestli si třeba vyzkouší cvičení, kde přihrává spoluhráči do jízdy přes šířku pásma. Teda cvičení už kde je to o timingu přihrávky, protože tam má i obránce. Podstatou cvičení v virtuální realitě samozřejmě není nahradit vlastní trénink, je to spíš doplněk tréninku. Nesouvisí to s tím, že by děti neměly chodit na led a bruslit, ale je to spíš doplněk, který bychom nazvali, že rozvíjí myšlení, cit pro hru, rozhodování, to znamená takzvané kognitivní mozkové funkce. Máme snahu děti přivádět do situací, které jsou složité z hlediska toho rozhodování, těch rozhodovacích procesů, a tam vlastně ty děti učíme ty postupy v tom, jak by se měly rozhodovat. To znamená třeba nedívat se na led, sledovat obránce, rozhodnout se, kdy jsem za hráčem nebo před hráčem, a podle toho tu situaci řešit. Určitě nechceme, aby to nahrazovalo pohyb. Pohyb je z mýho pohledu nebo z našeho pohledu nenahraditelná součást tréninku. Nicméně určitý rozvoj kognitivních schopností, read and react, čti a reaguj, je možný v rámci virtuální reality trénovat.